Příštpo bylo založeno na levém břehu Rokytné. První zmínka je z roku 1023. Na počátku 13. století náleželo k majetku Loutského kláštera. Později patřilo býtovským Lichtenburkům, pánům z Hodic, a po roce 1600 k panství Jaroměřickému. V roce 1821 bylo centrem selského povstání. Místní sedláci vytrvali ve vzpouře nejdéle. Členitý terén byl vhodný k vybudování několika pravěkých sídlišť. Nejhojnější jsou nálezy z mladší doby kamenné. Nechybí nálezy štípaných a broušených nástrojů nebo moravské malované keramiky. Do katastru obce zasahuje přírodní park Rokytná. Z chráněných rostlin se zde vyskytuje sněženka podsněžník, stulík žlutý, česnek medvědí, prvosenka vyšší a jiné.